Čau lidi, jsem Vašek a dneska si pojďte se mnou prozkoumat tady ten divný barák. Je to jako fakt jako zarostlý, asi tady fakt nikdo dlouho nebyl. Má tady takové auto, tam jsou nějaký sklepy divný. Pojďme si to prozkoumat, je to někde úplně v prdeli. Pojďte to se mnou prozkoumat, jdeme. Ten barák je to tyhle, asi fakt tady dlouho nikdo nebyl. Čemu to na to ty vole potrávat? Tak by mě to zajímala minulou toho baráku. Pojďte, jdeme. Hej, mohl zatáhnout za kliku. Tak úplně to nejde, mám pocit. Pojďte se kouknout. Kam to tam je, ty vole? To jsou nějaké mega pěkný vchodové dveře, to je dřevo. Hej, to nevypadá zase tak špatně jako v opuštění. To vypadá, jako kdyby tady někdo nebyl třeba 10 let a jenom tady rostla rychle tráva, ty vole. Takhle nic to nevypadá jako tak špatně. Tam je nějaký kůl, kámo. Hej, ona je rozbitá. Hej, tam si můžeme jít kouknout. Jdeme. Jsou tady kopřivy jako svině. Tady to někdo asi ničil, kámo. Jsem někdo musel přijít a ničit to. Ty krávo, to byl bordel. To je solidní to. Pojďte se dál kouknout. To je hustý. Ještě si to tady projedeme a pak asi půjdeme pryč. Začalo trošku pršet. Abych zkusil obejít ten barák. Základ mají udělaný. Tam by se dál vlíznout střechu, kámo. Tady je možný střecha. A je to tráva mokrá, jak pršelo, kámo. Pak je to docela blbý. To přišroubovaný. Vypadalo to, že by to mohlo být otevřený, ale má to přišroubovaný. Ty krávo. A už se do toho rozpršelo, jako není tam nic. Asi tohle bude takové ohniště. Vypadá to nově. Jak mohli
Tady byla nějaká kolečná zvíře. To je divný. Tady to projdeme a máme celý to projítí. Pustí docela to. Já jsem ještě kouknu tady na to okno. To jsem to. Jo, tak se bude tady říznout opa. Nějaký hrábě, nějaká košile. Lopatka, nějaký divné věci. Jo. Tak lidi, tohle bude asi konec pro prozkoumávačky. Nejsem takový vandal, abych rozbíjel okna a dostával se dovnitř, ale doufám, že se vám video bude líbit. Určitě zanechte odběr, like. A uvidíme se u další prozkoumávačky. Možná, kdybyste to fakt vyhesovali, tak sem přijedu znova a budu se snažit jako dostat dovnitř. Zatím čego.